Vážení přátelé, abych vás rád přivítal u dalšího záznamu z Age of Empires 2. A tentokrát tu opět máme Autaryho, jak vidíte tady nahoře. A přiznám se, GLHF, to dobře chápu, ale když se podíváme na vzdálenost obou hráčů, tak musím přiznat, že ten název demo verze nebo toho replaye, pohraniční šarvátka, jak to Autary pojmenoval, přesně sedí, neboť znám pojem random, ale pojem mega random mě docela zaujal. Pointou však je, že ta mapa je zkrátka jednoduše vygenerovaná náhodně. A momentálně to vyšlo tak, že jednak tenhle barák je takhle nepříjemně ve svahu a tenhle koukám taky, ale za další, že oba hráči jsou si nepříjemně blízko sebe. Autary, který jde za Čechy, jde proti hráčovi Siganino, proti Litevcům, který hraje za Litevce. A jsem jenom tak jako v rychlosti zvědav, jestli Autary ví, když si to přepneme teda na něho. Jestli Autary zatím ví, že je takhle blízko. Myslím si, že očividně ještě ne. Ale velice brzo na to přijde. Tak si to dovolím v tuto chvíli zrychlit. Taky zajímavý, že vlastně oba hráči mají kolem sebe relativně málo dřeva. No, to je asi po oboru, že? Jinak, abyste viděli, tam vypadá takto. Jo, takže vlastně největší porce dřeva je po obvodě. Zatímco uprostřed, kde jsou o základny obou hráčů, jsou prakticky nulové. Koukám, že Siganina už tady těží dřevo. Je taková zajímavost, já jsem se strapnil, ale neukázal jsem vám to. Zatímco Autary tady už zkoušel a zjistil, že už je tady nepřítel. Takže tím pádem předpokládám, že už o tom ví. No tak viděl tady budovu, takže asi předpokládám, že už tuší. Ale chci říct, já už jsem odkomentoval asi prvních 10 minut. A veselé jsem zjistil, že Siganino ve skutečnosti to je modré. Já jsem zase předpokládal, že mi to poslal Autary, takže Autary bude toto. A pak jsem si říkal, počkej, tyjo, Autary je červený. A to jsem zjistil až na základě toho, že jsem označil Autaryho jednotky a oni na mě promluvili česky. Jo, na to, že mám vysokou školu, tak nevím, jak jsem to dokázal. Asi by to dali normálně, že jim bylo líto mě, nebo co. No dobře, hele. Autary už tady staví na tomhle kopečku, můžeme svým způsobem říkat, že na sněžce, staví kasárna. Zatímco Siganinovi vesničané tady sejmuli prvního jelena a vlastně tady rovnou druhý a třetí. Když už tady máme na té sněžce postavená kasárna, tak si všimněte, že už vznikají milicionáři. Teď jenom tak pro zajímavost, ví už Autary? A. Jasně. Autary stále technicky za to ještě neví. Ale vzhledem k tomu domu ví. Jo, ale neví, nevidí, zkrátka nemá odhalenou celou tu jeho základnu. Tady nám vzniká další dům. Tady se stále ještě intenzivně sbírá maso. Tady vznikne další mining camp, velice hezky postavený mezi dvěma těma těžícíma objektama. A Siganino už techuje na Feudal Age, zatímco Autary, ten je ještě relativně v klidu. Je pravda, že Autary se možná teoreticky zbrzdil těmi kasárnami. A Autary a milicionáři už jsou pod útokem. Což pochopitelně už Autary ví, kde se nachází i Town Centrum Siganina. A jeho milicionáři s těmi svými palicemi už se tady intenzivně bojuje. Je možná malinko škoda, že ti vesničané nedokážou ty luky a šípy využít i při boji proti jednotkám, že? Proti zvířatům to dokážou, najednou z kapsy vytáhnou luk a šíp. Ale kdyby to dokázali i proti těm normálním třeba milicionářům, to by bylo daleko lepší. Tak když už tu máme Autaryho kasárna, budeme mít i Siganinova kasárna. Je ale zajímavé, že Autary ještě pořád v uvozovkách nic. Zatímco Siganino už má Feudal Age prakticky hotový. Předpokládám, že na to zautočí. Zatím tomu tak není. Tady nám dokonce vzniká Watchtower, ano. Předmyslel jsem si, že něco takového by mohlo přijít. Možná je pro Siganina malinko škoda, jak malý dostřel na nepřátelské budovy z jeho pohledu to má. Jo, přece, ale je pravda, že naopak je mimo dostřel toho town centra Autaryho.
to je pochopitelně pravda. A tady si mezi tím tady naskautoval všechny ty budovy v Siganinově základně. Ano. Tady zemřel Autaryho kůň. Tak jsem zvědav, jestli toho auta, no nemůže to, může toho využít pochopitelně, ale přece jenom by bylo blbý, že ten kůň by je v dostřelu té věže, takže ta vesničanka by tam, nebo vesničané by tam pochopitelně mohli umírat. Vzniká nám tady další věž a ta je daleko odvážněji postavená. Mezitím, co tady Autary ztrácí milicionáře druhého. Svíky, Kajse Kise? Kajse Kise, já si myslím, že ta vesničanka by teoreticky toho milicionáře zabila, ale protože, no, má o jeden damage menší útok, no tak. Autary už je teď také ve feudálu. Koukám, že jeho vesničané se schovali do domu. Do domečku. Jako v člověče, nezlob se. Do tam centra. Bohužel však pro něj nemůže mít zatím dostřel. Zkoumá vylepšení své pěchoty, kterou teda momentálně má, spíš nemá. Nebo všichni tři jeho milicionáři právě zemřeli. No a dovolím si říct, že zatím to úplně nevypadá pro Autaryho dobře, protože ty věže přece jenom jsou dost nepříjemné. Samozřejmě oni moc velký damage zatím tomu hlavnímu baráku nebo tomu town centru nevyrobí, ale když se to pomalu nasčítá, tak bezesporu, že třeba tady musel taky Autary přerušit svoji těžbu. Tady tenhle vesničan je hodně odvážný, ale nejsem si úplně jistý, že zatím mečíkem dokáže ublížit takovéhle budově. To naopak třeba tahle věž, ta už vypadá daleko nadějněji. Neboť na ně útočí čtyři vesničané a jeden jméne Tarms. A tahle věž je právě oficiálně na zemi. No vlastně, já jsem se tomu vesničanovi smál, že tím mečíkem tomu asi moc neublíží a dívejte se, prakticky jsou tam teda dva a už je ta budova na třetině životů. Ano. A naštěstí pro Autaryho neútočí ta věž na toho Manetarms, protože na ně ani nedostřelí. Takhle dolů. Tím pádem budeme velice rychle zbořená i druhá tato věž. Ale samozřejmě na pomalení nepřítele, proč ne? Marketu Autaryho, tady už předtím postavil Blacksmitha, to už jste pochopitelně viděli. Koukám, že do toho českého mlýna je vidět. Je tam nějaké skladiště, je vidět i do tohohle mlýna? A tak je vidět, jo, ono to vypadá úplně stejně. Tak já nevím, co jsem jako tady vymýšlel, že tam je vidět a do těch ostatních ne. No a koukám, že protivěžka. Zatímco tady ti dva Manetarms se snaží ublížit tomuto domečku. Tak tady Autary postaví věžku a vypadá to, že máme takové téma tohoto zápasu. Stavění věžek. Nebo aspoň se to tak zdá. Mezitím tady vznikne Archery Range, což je budova, kterou zatím Autary, pokud jsem dobře viděl, nemá. Stejně tak tady bude postavit také Market, případně toho Blacksmitha, ne, případně House. První dům zbořen. Tady to očividně Autary změnil, neboť tady je v dostřelu town centra, koukám, že přijde věžka i ze strany. Přijde věžka i ze strany Siganina. A market dokončen. Tenhle dům taky velice brzo bude zbořen. Právě se tak stalo. Možná malinko překvapující, že Autary to nezačal zase zpátky těžit tady, ale že se soustředí na vyčištění tady těchhle stromů. Ale to je asi úplně jedno, no. Co přikazuje? Akorát velká škoda, že Autaryho vesničané tady zemřeli, ten no. Nedoskončili tuhle věž, protože to by asi bylo docela hodně dobrý pro Autaryho, kdyby měl tu věžku druhou hotovou. Takhle bohužel ničebo. Tak
jestli se autory mu podaří zničit ještě jeden, a tak teď si to Cigarnino zablokoval sám, ale chtěl jsem říct, že kdyby se mu podařilo autory mu zničit ještě jeden dům, tak samozřejmě by už dostal, zatím se začínáte chovat na Castle Age, to je důležité zmínit, tak přece jenom by dostal, že jo, Cigarnino do problému, že by měl v vozovkách záporný force limit. Je ta věžka hotová? Pořád ještě ne. A navíc ještě je pod palbou, jak vidíte sami na základě ubývajících životů. Střílí po sobě, vypadá to, že je Jaro. A jako, že ta Autaryho věž střílí na tu Siganinovu věž. Tohle nakonec bude asi zničeno, pravděpodobně. Nevypadá to, že by se na to mělo něco změnit. Možná to Autary ještě zničí, než se to definitivně zničí Siganinem. A když už jsme u těch koní, tak tady takový nenápadný scouting koněm. A vlastně ještě jsem zapomněl zmínit důležitou věc, ale to jste si určitě všimli sami, že na začátku neměl ani jeden hráč ten scout, toho scouta. Tak už i Castle Age ze strany Siganina, ale přece jenom podobně jako on ve Feudálu to bylo v neprospěch Autaryho, tak teďka je to v neprospěch Siganina ten tech. Takže předpokládám, že možná se tady brzo objeví nějaký hrad. No, i když pravda moc surovin na to Autary nemá. Ale zase Siganino. A tak teďka už Autary nakupuje kámen. Nakoupil další kámen, zlato mezi tím, takže to vypadá, že by to mohlo přijít. Mezi tím Long Swordsman tech, ale spíš si myslím, že tady tyhle čtyři vesničané, ti někam míří a já tuším, že to bude hrad. Já bez zesporu Autary by téhle výhody měl využít. O, no tak to je vyloženě v sousedství. A tak tady, když jsem mluvil o té Scout Cavalry, tak tady jednu máme, ale tu samozřejmě vyrobil Siganino sám. A nevydržel příliš dlouho tady mezi námi. Ale tohle je úplně bombasticky postavený hrad. Tu je vyloženě, jako možná teoreticky ještě lepší by byl třeba tady, že jo? Jakoby tě co nejblíž a zároveň s tím mimo dostřel té věžky. Ale i tak víc než dobrý. Takže okamžitě protihrad. Jako zajímavé. Hodně zajímavé. Důležitý je taky, aby přežil ten koníček. A je po kasárnách. Připomínám, že Autary v tom má i jasně no, úplně všechno, proto to střílí tak intenzivně. A ještě možná stojí za to zmínit, že už tady vzniká první extra town centrum ze strany Siganina. Zatímco Autary, ten je v pohodě, ten nic momentálně nestaví, ten je spokojen se svým hradem, se svým Karlštejnem. Přece jenom, vzhledem k tomu, že tohle town centrum se právě zbortilo, tak si myslím, že jeho spokojenost je naprosto oprávněná. A dokonce tady vznikl první lučišník. No, přišel první lučišník. Monastery. Jako v tuto chvíli bych si dovolil říct, že jako je Autary na tom velice dobře a dost pravděpodobně i zvítězí. Jo, tady další town centrum je ze strany Autaryho, ale vzhledem k tomu, že vlastně v podstatě jediná budova, kde může stavět momentálně Siganino jednotky, je tohle Archery Range. Já teda vyrábí mnicha, no ale nejsem si jistý, jestli tento mnich zvládne něco tomu proti tomuto hradu. Ale předpokládal bych, že tady někdy vznikne nějaké, že jo, nějaký kasárna nebo tak. Ale momentálně Siganino úplně v klidu říká si, hele, mám dvě vojenské jednotky, teď už teda tři, protože vylezl ten mnich. A teď si ještě vemte, že ta jedna vojenská jednotka se počítá jako tenhle kůň.
který nevymyslí vůbec nic. Takže v podstatě má dvě. A tady oproti tomu jich má 10. Já jsem hodně překvapen zatím, jakým klidem to Siganino bere celou tuhle situaci. Neboť tahle věžka bude brzo taky zničena, navíc ještě proběhne vylepšení žhářství, to znamená, že pozemní jednotky budou mít lepší útok proti budovám. Brána dokonce. To je teda pravda, že Autaryho hrad má trošku méně životů než ten Siganinův, no ale to je taky, že jo, díky tomu, že z Autary se soustředil v první chvíli na ten town centrum. Taky jsem si všiml teďka momentálně a vy určitě také, že už tady vznikají první jednotky z toho hradu Leytis, což je tahle kavalerie. Což Autary bez problému reaguje těmihle Spearmany. Je teda pravda, že nemá zatím absolutně nijak vylepšené. Takže jsou to úplně normální prachobyčení v úzovkách Spearmany. Co mě fakt fascinuje, že tahle jednotka koně se počítá jako vojenská jednotka v Castle AG. Teda v Castle AG. V Capture AG. V Castle AG jsme s obou stran, ale pochopitelně mě šlo o Capture AG. Kuše? Autaryho. Já už to tady opravuje ten hrad. Tak já nevím, já si dovolím tvrdit, že skoro jako Siganino normálně si tady buduje svoji civilizaci a vůbec nevnímá. O, první konvert. Akorát teda nevím, vzhledem k počtu jednotek, jestli no jako mě fakt překvapuje, jak Siganin jako s takovým úplným klidem to bere, to, že jako je docela v čouru. Nebo aspoň z mého pohledu, že je docela v čouru. No jako úplně v pohodičce, jakože jo, není problém. A tak druhý hrad tady máme. Tak to je pochopitelně zajímavé, je pravda, že na ní dostřelí tahle věžka. Aspoň malinko. A tady hezky teda jako Siganino zablokoval aspoň na chvíli ty Autaryho vojenské jednotky. Aby se nedostali tak rychle k těm vesničanům, to bylo velice hezký rozestavěním tohoto domu. Možná pro ně malinko škoda, velká škoda, že ten dům nepostavil tady. Nebo že tady to chtěl zablokovat ještě kamennou stěnou, ale kdyby ten dům postavil tady, tady do tohohle čtverečku, tak to bylo úplně žužojní, protože pak by Autary museli tudyma. A nebo samozřejmě v případě zleva, ale to bylo velice hezký. Ne úplně sice dokonalý, ale i tak bombastický. Jo, abyste si nemysleli, jako že jsem řekl, že to stálo super. Ne, bylo to hezký zahraný. Věž byla velice rychle zničena tím hradem. A ty dva hrady teďka pochopitelně už jsou zajímavější. Teď se dívám, že máme takový tři hrady hned takhle na pětníku. Proč ne? Taky Siganino má vlastně docela velké štěstí, že tady má ten další kámen, protože jinak, kdyby ho měl tady, tak ho prakticky není možno těžit. Teda aspoň předpokládám, že to je kámen, ono tam nejde klik. Jo, je tam gold mine. Klikl jsem na gold mine, tak to je zlato. Tak to by moc nepomohlo. No tak, dobře, no tak postavme čtvrtý hrad. Já kluci se tomu nebráním. Zatímco Autary jde do Imperiálu už.
No a teď samozřejmě už se děje to, co jsem říkal, že má, že jo, Siganino štěstí, že tenhle kámen byl relativně jakoby nechráněný ničím od Autaryho, tak teď už samozřejmě to neplatí. A má tady někde nějaký další kámen, tady ho má, ale nejsem si jistý, zda o něm ví, pojďme se podívat. Ne, těsně neví. Tak to je, to je škoda, to je velká smůla pro něj. A těch lety teda už vznikly tady 4, což je taková malinká armáda, kterou momentálně koukám Autary nemá, protože to má jenom 4 jednotky. Zatím, a kůň, kůň padl, teď jsem si toho všiml, už tady není kůň. Že jo, Autary má v podstatě jenom ty 4 crossbowmeny, zatímco Siganino má ty, jinak ty Letys a pak také toho mnicha. Další hrad. Na, úplně ta stejná akce i od Autaryho, ale ten to nestihl. No i když 0,11% asi pravděpodobně do toho trošku, no nevím kolik má budova, jestli má 0 nebo 0,11. Na Autary je momentálně, a tak má tady ještě dva crossbowmeny, ale ty má schovaný tady. Někde tady jsou. Jo, v tom hradu. Vemte si, čověče, oni intenzivně do toho buší 4 vojáci. A ten hrad jako v podstatě ani si toho nevšímá pomaličku. Jsem připravena. No a další vesničanka zemře v zápětí? No tak, teďka teda trošku lejty teda ty lejty sdělají chybu. A společně s nimi pochopitelně Siganino, že útočí na ten hrad zrovna ze směru, kde na něj dostřelí ten druhý Autaryho hrad. Tady očividně se chtěl Autary bránit, ale... Nebo jakoby obklíčit ty své vesničany. No tak, tenhle trebušet měl velkou kliku. Já jsem docela překvapen, že si ho Siganino nevšímá. A rychle ho nezničí, protože je očividný na co, že ho ten trebušet bude střílet. A místo toho si nechal zabít další dva Letys. To úplně tomu jako nerozumím. Tohle je takový trošku neúplně povedený ze strany Siganina. Tady už další trebušet. Myslím si, že jakmile padnou v oba ty hrady, tak už by to možná asi bylo na GG. Sice tenhle se snaží rychleji opravovat, ale jsou na tom jenom snad dva vesničani. Takže to nebude... Samozřejmě to nebude stačit na ten trebušet. A teď bude hotovo touhle střelou. A tenhle je v podstatě zadarmo, protože ten nikdo neopravoval. Žuch. Univerzita dokonce, no. Nevím, jestli dokážeš perem zastavit meč. Navíc Siganino je relativně hodně v čoudu, co se týče, že jo, force limitu. A teď se tady sice vypravil otravovat Autaryho základnu, ale že jo, žádné jednotky stavět nemůže. Musí teďka rychle naspamovat baráky, které mu pochopitelně bude velice rychle ničit jednak tenhle trebušet, jednak tenhle trebušet. Tady ztratí Siganino další barák, takže už je na zase 25, tady ztratil taky jeden. Autary to teďka zaměřuje velice chytře. A sice jako Siganino míří taky do Imperiálu, ale tady bude boom, už na 20.
Já svým způsobem úplně nerozumím, proč on se snaží zpomovat furt tady ty domy, proč je neudělá tady. Jo, kde autory očividně neví, že něco takového je, když se podíváme. Jo, autory vůbec neví o tomhle town centru. Tak mi nedává moc smysl to dávat takhle blízko, zvlášť když vím, že tady je ten trebušet a že už mi zničil tady dva baráky. Tak úplně nedává svým smysl, proč. Další konvert. No, úspěšný konvert. To je vlastně teďka momentálně jediný způsob, jak by mohl Siganino získávat co jednotky, ale jakoby vojenský, ale jakoukoliv jednotku. Tady se soustředí na to town centrum. Teoreticky možná by bylo lepší zase likvidat, zažiš to takhle má. Jo, až takhle neuvěřitelně postavený. Tak si myslím, že kdyby se autory zaměřil tady na ty baráky, které tady pořád vznikají. Jo, konečně to Siganina napadlo. Postavit to někde jinde. Ale kdyby to tady ničil, protože už je v podstatě, že jo, zase zpátky na tom force limitu. Teďka teda díky ztrátě town centra zase šel trochu níž. Ale už je skoro tam, kde by měl být. A teď už asi velice brzo po dokončení tohle domu bude na svém, to znamená na 60 ze 60. Už tomu tak je. No a brzo tomu nebude, protože stačí jedna sa... No tak autory to snad ne. No to snad ne. Ten barák se nezboří sám. Na univerzitu? Jo. Tady teda ty lady docela nakrájeli autoryho pěchotu, o tom žádná. Velice významně ho nakrájeli a v podstatě si moc ani neškrtli. Teďka teprve zabili jednoho, předtím ještě druhého, ale samozřejmě... Když to bylo jeden na jedno, tak ten lady i díky tady, že jo, 13 plus 1 nedával moc velkou šanci. Po obvodu mapy teďka tady Siganino bojuje a buduje. Jsem zvědav, jestli dokáže ještě něco Siganino vymyslet, protože tady sice jako, že jo, má spoustu stables a vznikají tady i třetí. Ale rozjíždět takhle v podstatě jakoby novou, no, nechci říct novou základnu, ale začínat prakticky od začátku je, to by bylo hodně těžký. Takže spíš to vypadá na GG. Ale nerad bych pochopitelně předbíhal. Ale spíš si myslím, že přijde ještě jeden takhle útok touhle kavalerii. Která je navíc ještě ta obyčejná light cavalry. Tady velice rychle oni vychcípají díky těm spearmenům nebo halbertkářům a longswordsmenům. GG. Siganino napsal GG. A vítězí. Ale přece jenom, když už jenom se pojádáte na ty nejvíce vyrobené jednotky, autorých má 30 těch two-handed swordsmenů, zatímco Siganino má jenom těch latest 13. Samozřejmě tohle je dražší jednotka, ale i tak jako... A přesto mě překvapuje, že ten graf je relativně vyrovnaný teda. To mě trochu překvapuje, protože jsem si myslel, že to bude výrazný ve prospěch autorího, no ale tak nakonec dokonce v technologii Siganino zvítězil. Jinak teda hlavně v military moc ne, tam dvojnásobek. Já každopádně děkuji autorimu za záznam, příště se můžete těšit zase na nějaký další a mějte se krásně. Teda příště můžu slíbit, že to nebude jeden na jednoho, že to bude, myslím, 3 na 3. A zase budeme v černém hustém lese si hrát na karkulku. Mějte se.